Ano. Tak. Takže tady někde jsme skončili v té partii Movsesiana. A já jsem teda ještě o tom teďka přemýšlel během té pauzy, tak my si vlastně tady do tu partii můžeme přehrát teďka pomalej, protože je to i docela pěkný příklad na to, jak vést útok v té závěrečné fázi. Tady vidíte, před chvilkou jsme říkali, že Bílý měl především úkol, byla možnost sebrat tu figuru, že jo, což vedlo k takové nejasné pozici, takže hlavně se potřeboval dovyvinout. Teď už se mu to v podstatě podařilo, že ještě uvede do hry věž, jo, a potom už vlastně bude moct uvažovat i o nějaké aktivitě. Takže udělá teď věž E1. Dělá a tady vidíte, co je tady napsáno. Co by teďka Bílý chtěl udělat? Bílý by mohl udělat jezdec G3. No, a potom by mohl vlastně tu dámu na tom H4 využít, že by tam ještě na ní získal tempo. Mohl by udělat věž E4, kuň H5, dáma G3 a takovýmhle způsobem se tam vlastně natlačit do útoku. Samozřejmě mu přitom pomáhá ten pěšec E5, který mu tam dělá prostor. Za chvilku možná uvidíme ještě, jak ho využije dál toho pěšce. Tak, Bílý teďka udělal jezdec E7. Přišlo střelec F4. E6, protože hrozilo střelec G3, ta dáma by tam mohla mít problém, takže jí musí uvolnit cestu zpátky. Střelec G3 a dáma E7. Tak. To jsme v pozici, kdy už tu dámu zahnali, když ne tak, jak původně možná chtěl, ale samozřejmě se ten černý udělal něco, kuň E7, kuň G6, že jo, což tak úplně nedalo očekávat. Tak a teďka si prohlídněte tu pozici a zkuste popřemýšlet, jak teďka Bílý by měl pokračovat. Tímto tak nějak černý má všechno kryté, že? No možná by mohl zkusit dama E2 a že by napadl toho pěšce a pak král H1 s tažím F4. Rozec tu pěšcovou převahu. Tak to by byl určitě jako i základní plán, který by odpovídal téhleté pěšcové převaze tam. Nevím, jestli třeba po dáma E2 nemůže udělat ten černý střelec C4 a tu dámu není pořád někam dát zase, ne? Nějak, no to asi pravda, no, na G, no, Oni tam může honit pořád, protože přece jenom ten střelec na B6, ten tam bere ta políčka taky. Takže plán by to byl samozřejmě jako odpovídající tady na tom té pozici, ale nevidím, jestli je proveditelný. Tak ještě nějaký další nápad. tak si třeba připravit B3. Připravit si B3. No a to asi je zbytečně jako slabím, tu strukturu. Dostat na slovo, ještě to je pravda. No. Nevím, jak by si třeba chtěl pokrýt to A3, že by ti to nevzal. Nebo tak asi se D3 třeba vyšlo. CD3. Tak na to by asi... A potom myslíš to dáma E2, jo? Já bych měl nápad. No, tak říkej. Dáma H5, král H1 a F4. Tu dámu dát na H5, bys myslel. To tam přijde někde F5, ne? Za černýho, nebo jak F5? No, třeba ne hned, ale když dáma H5,
Nebo třeba CD5. Ale už... No, nevím. Ale ono pro MH5 jenom má nějaký F8 a přeskupit se, nebo ne? Vypadá na tom H5 by špatně nestálo asi. To může být ideál. No, budete překvapený, pánové. Budete překvapený. Jirej zahrál jezdec F6 šach. Při pěšci na E5 takováhle oběť jako vždycky stojí ke zvážení. Jo? No a ten bílý je to samozřejmě oběť za rozbití královské postavení. S tím, že samozřejmě na F6 to ještě může bílý sebrat, že? Takže tam bude mít pěšce. Je fakt, že tam má ty figury namířený dobře. Má tam namířený toho bělopolního střelce. Vidíme, že dokáže zapojit i toho černopoláka. A samozřejmě ta dáma na H5, to je ta, který tam pořád jako je možný. Jo? No. Takže stalo se zda, co se šel v partii, to černý vzal. Když by to nevzal, díváme se, jak by to mohlo pokračovat. Kdyby teďka udělal teda ta dáma H5, a teďka už samozřejmě hrozí oběť. No, tak by mohl hrát, když G bere F6, tak střelec H4 dokonce takovýhle, tak podívejte, je strašně silný tah. Vzít to nejde, že jo? To skončí matem, ne? To všichni vidí. Sahá 7 a tak dále, potom tam a sahá 6 a hra má 8, to končí. No a když to nejde vzít, tak samozřejmě bílý se bere na F6 a to už jako nepřežije ta pozice černá. Jo. Ještě na G6 to taky samozřejmě pořád visí, že jo, takže to by bylo, kdyby to nevzal, jo. On to teda v partii vzal. G bere F6. F6. Samozřejmě by bylo lepší jít na F8, ale to nevychází, že? Protože ta věž taky napadá toho střelce, takže to by měla hned tu figuru zpátky. Střelec bere G6, takže musí dáma E8, aby tam nebyly nějaké ztráty. Tak a pokračovat to bude. Tak já si to dám H5, ne? Samozřejmě dáma H5. Tak zatím ještě to dáma H6 nehrozí. Dáma H6 tam vždycky bude mít dáma F8 ještě. Jo, to by se ještě nabídnul na tu výměnu, to by ještě pokryl. Jo. Takže černý teda udělal teď C6. On by rád udělal věž D5, ale samozřejmě věž D5 rovnou vázne, že jo, dáma král D5 je vazba. Takže udělal C6 a chce věž D5, jo. Takže z toho je vidět, chce ten černý a teďka musíme nabrhnout bílýmu takový tah, aby ta obrana bílýmu nevadila, jo, to věž D5. Tak teďka popřemýšlíme, jak přesně ten útok vést. Pokud se černýho podaří tu dámu vyhnat tím věž D5, že jo, tak ten útok má šanci odrazit. Tak jsem zvědav, kdo na ten správný tak teďka přijde.
Nějaký SF4 tam možná je. Tak, a SF4 je dobrý k čemu? Když na to přijde ta věž D5. Já věřím tomu, že pokud bere F4, dáma bere H6, že jo, dáš mat buď na H7 nebo na G7. Ale co když na to věž D5? Víš, E5. Věž E5. No, tak asi by to vyměnil, no a je tam lepší tah. Místo toho SF4, nebo... Místo toho věž E5. SF4 je správný, tak to prozradím, že se stalo, ale ta myšlenka, ty jsi s tím udělal SF4, ale nevidíš, k čemu to vlastně hraješ pořádně. Akorát vidíš, že to nemůže sebrat, že jo, ale k čemu to slouží, ten tah, ten má účel. No možná protože tam se někde dá obětovat vyškráte E6. No, někde. Někde. A když já teda to věž D5. No, sofa 4 věž D5 vyškráte E6. Vyškrát E6, takže dáma krát E6 by si chtěl zahrát dáma H6 a mat, ale ani to ti nevyjde, protože on ti dá potom... Nebo on vlastně asi může sebrat... No, brf 6, no. No, právě. Můžu? No. Za SF4 si myslím, že dobrý kvůli že vezmu na H6, pověš D5. Jo. Tam na F8 bych mohl brát sekrát G6. A... Přesně tak, on potřebuje pokrytou tu dámu, až tam vezme. Jo. Protože pak už tam bude ten problém s tím braním na tom G6 a na tom E6. Jo. Takže takhle opravdu se střelec F4 se stalo. A černý tedy teďko nezahrál to věž D5. Jo, protože přesně tak by se stalo. Dáma bere H6, že jo? Rozjímá. Dáma F8 jediný tah. Jo, teď vezme na G6. Jo, on sice vymění tu rámu, ale ta ráma je teďka pokrytá. Jo, když ta ráma nebyla pokrytá, tak to nešlo, jo? Protože by musel teďka řešit tu rámu. Teď ji řešit nemusí. Když černý vymění, no, tak potom, když dobírá na G6, tak tady bílej dobere tu figuru a samozřejmě zůstávají dva pěšci víc. A je vyhraná pozice, jo? Takže SF4 je tah, který vlastně řeší tu obranu věž D5 a zároveň vlastně vytváří hrozby, které už se nedají pokryt. Tohle to už se pokryt nedá. Jo? No, černý teďka ještě udělal takový zoufalství, což si ale tady ještě taky ukážeme, protože to potom vedlo k takovému hezkému závěru. Černý teďka sebral střelec bere F2. Tím samozřejmě donutí toho bílý, aby to sebral. Teď sebral to kůň bere F4. Tady náma bere H6. No, teďka je jasný, že náma je F8, že se H7. A, jak to je teda po náma F8? Náma F8 je náma H7, ne se H7. H7. Náma H7 to je rovnou mat, takže to nemůže. No tak černý ještě udělal teda věž D2. Šach. No. Tak, jaký tak teďka udělá bílý? Král E3. Jo, král E3, to je krásný tah závěrečný. Jo, protože samozřejmě tady dole, tady ještě by bylo střelec C4 a ještě by vyhrál černý, jo, tady nemůže jít ani na F1. Na G1, když paje, tak věž bere G2, jo, ještě to G7 je pokrytý, že jo, pak se ta věž tam, jo, ta věž to tam potom kraje, jo, takže ale udělá král E3, jo, takovýhle krásný tah, jo. No a teď samozřejmě, to není proto, že by tady toužil potom sebrat mu tu figuru, dát mu vidličku, ale chci mu tady dát ten mat a ten už nejde pokryt. Jo? Max F5, no, F5 král D2, no, ještě ho může odložit, ale postrácí všechno. Jo? Takže takhle to byl poslední tah v partii a černý se vzdal. Takže tahle ta partie ta byla o tom nesprávně provedeným D5 v nějakém momentě. Jo?
Já ještě si vybavuju jako z historie, protože už tam samozřejmě ty všechno pamatuju hodně, že tyhle ty varianty s tím C3D3, ty se začaly vyskytovat v 80. letech a tam právě se objevily ty partie, kde ty černí to D5 zahráli a rychle to prohráli, protože se to zkrátka provést nedalo. Jo? Takovým hlavním hráčem, který to tehdy používal a který dneska už vám možná to jméno tolik neřekne, protože se taky jako spíše jako trenér etabluje, ale jmenuje se Sergej Dolmatov. A před pár roky, tak tady na turnajích u nás se vyskytovali takový dva mladící ruští, velice dobří jsou už dneska. To už byste možná ty jména. Jeden se jmenuje Oparin a ten druhý se jmenuje, ne, jestli si to jméno vzpomenu, a to je jedno. Ale ten Dolmatov s nima jezdil jako trenér. Jo. Ale v té době, v těch 80. letech, tak ten Dolmatov byl třeba na úrovni jako širší světové špičky, řekněme prvních 20 na světě. Tak ten to začal hodně používat, tady to s tím C3D3. Tak teďka tady tu partii opustíme a podíváme se na jednu partii. Se teda bohužel nepodařilo najít partii nějak zhruba stejně silných hráčů, kde by se ten plán pěkně uplatnil, protože oni to samozřejmě, ty silní hráči, to nedopustí, jo? Takže když vidí, že by se dostali do nějaký takový pozice, tak radši třeba obětují nějaký pěšce do nějaký pozice s pochybnou kompenzací, ale s nějakou protihrou. Takže jsem si musel vybrat partii, kde ten rozdíl mezi těmi hráči byl velký, ale ten bílý ten plán provedl pěkně. Jo? Takže začátek partie je rychlý. D6, D3, střelec C5, takže zase jsme v té Italce. Nepatrným přehozením tahu. C3, D6. Rošáda. Rošáda. Tak, aby ten bílý mohl by zahrát to střelec G5. Tak už o tom něco víme, že jo? Takže ten bílej prostě to nechtěl, takže to neudělal. Jo, jak říkám, on by ten černý mohl zahrát H6 a postřelec H4 by nemusel hrát to G5 a pak by mohl různé věci zkoušet, třeba kůň B8, kůň D7, jo, nebo prostě nějakým způsobem se z té vazby dostávat. I zahrát střelec B3. Chtěl hrát to svoje schéma. Zase A6, to už taky víme, k čemu slouží ten tah. Jezdec BD2. Střelec A7 taky víme. H3 už taky víme, jo. Protože když chce to D4 udělat, tak by měl nejprve ten přípravný tak si udělat. Jo, zajímavý je ještě, že někde v poznámkách taky se vyskytovalo, že kdyby udělal věž E1, tak ten černý může udělat kůň G4 a po věž E2 udělat král H8. Zkusit tady na to centrum napadnout to tam F5. Jo? A dokonce, když udělá bílej H3 teďko, tak ten jezdec by šel na H6, aby tam tomu pěšci už nepřekážel zpátky. Jo? Tak i takovýhle myšlenky tam někdy můžou být. Napadnout to centrum tím F5, to samozřejmě může i ten bílý někdy připravovat. Vrátíme se zpátky H3. Když E8, už nás na těch tazích už nás nic nepřekvapuje. Ani na tahu H16 nic nepřekvapí, i když tady mohl černý zahrát střelec E6. Tak H6. Jezdec F1. Takže provádí tady ten přečíslující manévr. Střelec E6. Tak. Teďka otázka. Jak má bílý reagovat na tenhle ten tah? Jsme tady zatím neměli. E3. Jezdec E3? No. Jo, se říká, se teďka neslyšel, co na E3. Tak to by byl samozřejmě taky dobrý tah. Že když to nevymění, tak můžu asi nějak vést na D5. Jo, že z toho E3 může i na D5 lézt. To je samozřejmě pravda. Otázka je, když to nechá, nebo jestli nemůže
Nemůže D5 sám tady v tom případě. Což by možná mohl. Ten jezdec na E3 trošičku ho dáváš do cesty figurkám, jo? Věži a i tomu střelci, že jo? Hlavně té věži. Někdy samozřejmě ten jezdec jako může přes to E3, jo? Že třeba taky i na to D5 může mířit, anebo dokonce i na G4 někdy, to může být zajímavý. Tady samozřejmě zatím je tam málokrát, jo? Ale když by třeba došlo k výměně těch střelců, tak by tam potom mohl i přes G4. Ten pochod přes to G4, nebo ten manévr přes G4 se používá hlavně tehdy, když ten černý do toho zahraje H6. Jo? Má to třeba pokrytý střel, no tady vlastně, to je spíš ve hře dvou jezdců, ne? Tady když tam střelci na A7, to není reálný hrát G6. No? No, nechal by to stát a nezahrál by asi jezdec E3, ale spíš by hrál jezdec G3. Jo? Samozřejmě, že ten černý, když to vymění, tak to poličko v opět je ještě slabší. Jo, a tady do toho umístění toho koně, tak to nabíde ještě víc na síle. Ten černý to samozřejmě může nechat stát a může dokonce i v tomhle okamžiku zkusit D5, to se podíváme hned. Ale ještě k tomuhle řeknu, že bílý určitě nebude brát na E6. Jo, střelec bere E6, protože černý by to sebral, F-kem by to sebral. Jo, tím by si ty políčka D5 a F5 pokryl a už by se tam ty jezdci nedostávali a ztratila by ta výstavba tady s tím manévrem jezdec D2, F1, G3 nebo E3, tak by to ztratilo smysl. Jo? Takže nechal by to stát a zhrál jezdec G3. Tak. Máme jezdec G3. A teďko černý zahrál. Teďko černý zahrál jezdec E7. Jo? A chce si tam taky převádět toho jezdce. Jak už jsme o tom mluvili, jezdec E7, jezdec G6. Jo? Na tomhleto místě, teď v tomhleto místě by šlo udělat to D5. Jo? Teď tím, jak je to pokrytí ještě tím střelcem, políčko E5 je pořád pokrytí dostatečně, tak teďka by to udělat šlo. Jo? Teďka by to udělat šlo. Teď tam momentálně není nějaký velký vyvrácení. E bere D5, černý se bere střelec, bere D5, má pokrytí všude. Jo? A byla by to pozice jako zajímavá. A ještě teďko jedna reakce, kterou vám tady chci říct. Když ten bílý zjistí, že ebre D5 mu něco přináší a chce dál pokračovat tady v těch plánech na tom královském křídle, tak prostě on to může nechat stát, ten bílý, jo? Poličko E4 má krytý dostatečně. Asi by mu úplně nevyhovovala výměna dám, že jo? Když by ten černý teda na tahu a chtěl by zahrát DBD4, DBD4 vymění dámy a začít všechno měnit po té sloupci, tak ten bílý si zkrátka uhne tou dámou. Jo? A prostě tady tu pozici na to E4 udrží a hraje si dál ty své plány, kůň F5, nebo možná tady bude mít ten plán kůň H2, kůň G4, jo? A tak dále. Jo? Takže když prostě není ten tlak na pěšce E4, nikdy ho nic nenutí to měnit, takže nemusí do té pozice s tím malým centrem. No, ale prostě má takovou pozici, kdy drží ten centrální bod. A... Ale je fakt, že to za černýho bylo asi nejlepší řešení tady v té partii. No, to teda promeškal. V5 se bál udělat. A zahrál jezdec E7. Tak. Aby se samozřejmě taky nabízelo, že by mohl bílý udělat D4. No a černý má to má připraveno jezdec G6. Jo, a i ten černý má ten bod E5 pokrytý dostatečně. Jo. To znamená taky v tomhle okamžiku, taky by to moc nepřineslo. Takže ten bílý pokračuje v tom plánu, že tu pozici drží zavřenou. Pokračuje tam v tom nasouvání těch figur. Tam, jo. Takže udělal jezdec H4. Jo. Tohle to je dobrý tak, protože vidíte, že jezdec G6 teďka tady s tím dvojpěšcem, tak to by úplně ono nebylo. Sice by mu pokryl pole F5, ale přece jenom to tam mohlo být docela slabý. A nebo by to taky ten bílý jenom musel brát a mohl být kůň F5, to by taky šlo. No, takže jezdec H4. Pokračování plánu. Černý teďka udělal dáma D7. Teoreticky někdy se musí počítat s obětí na H3. Ale tady v tomhle případě by to korektní asi nebylo, protože ty má hodně figur bílej. A teďka se zeptám jeden tak bílýho, který byste navrhli. Vidíte, že černý udělal dáma D7, že nepustil toho koně na F5, je tam teďka víckrát. Takový jeden typický tah, který se teďka použije.
Já bych tu zahrál nějak dáma F3, abych mohl třeba někdy provést i F5. Přesně tak, dáma F3. Jo. To políčko F3, když ten kuň odejde, tak to vždycky využívá ta dáma, ta se tam hodí na tom F3. Jo. Ono tam kromě toho, že podporuje to i F5, jo, tak tam taky vytváří hrozbu okamžitou. Jo. To je střelec bere H6. Jo. Ten jezdec potom by visel. A to by samozřejmě byl velký problém. Jo. Takže ta hrozba střelec bere H6 a se musí teďka respektovat. Takže černý respektoval, zahrál tah král H7. Tak, a ještě teďka jeden tah můžeme typovat. Jezdec hrá na F. Zahá na F5. Tak on by to asi vzal střelcem, no. A tam by mu pak někde vysal pik na F7, ne? No, tak nejdřív musíš asi dobrat, že jo. No tak asi jezdcem. Se bereš jezdcem, tak on vezme taky jezdcem ještě. No, nebo já nevím, je možná lepší. No pěš tam to asi dobrý není, jo. No on by tam pak mohl někde provést C6 D5, tak to se mu moc No, nelíbí. přesně tak. To by chtěl provést. No. Takže ten skok na to F5 zatím asi toho moc nedává, jo? Že on to tam prostě by měnil. No. Tam lepší tah, nebo který se stal v partii. Já No. bych teď hrál. Tak já jsem slyšel jenom, já bych hrál a zbytek mi Já zmizel. bych hrál C2. SC2, ano. A to říká kdo? Marek. Marek, já jsem si to myslel. Ano, tenhle ten tak se stál, jo. A to je jako velice nepříjemný tak pro černýho, protože samozřejmě jsou tady ještě ty dva pěšci na té cestě tomu střelci, ale střelec proti králi takhle, že jo, a samozřejmě my víme, že ten bílý chce udělat D4, jako dodatečné D4, že jo, a ten střelec se mu tam bude náramně hodit, jo. Kromě toho, další věc je, která bude pro černý velice nepříjemná, když tomu bílému by se podařilo D4, a ten střelec je tady takovej, víte, že nikam nemůže, jo. Začne okamžitě hrozit D5 a byl by tam chycený, jo. Že nemá cestu zpátky, ani samozřejmě nikam sem dopředu nemůže, jo. Takže střelec C2 vykřičník, velice silný tah. Tak. Černý teďka udělal jezdec FG8. Tenhle ten hraje proto, protože chce pokrýt prostě to políčko F5 a G6, jo. G8 jezdec mu bude krýt to políčko H6, jo. Takže takovým způsobem se tady chce bránit, jo, a eventuálně samozřejmě, když to bude zapotřebí, tak aby třeba mohl udělat i F6 a tomu střelci cestu zpátky nějak vyvolnit. Tak. Teďka se stalo. Střelec D2. Ten bílej nespěchá a ještě si připravuje spojení věží. Zatím aktivněji vyvíjet nechce hrát střelec E3, jo, protože přece jenom, na ten střelec sice stojí aktivně, že jo, na tom A7, ale bílý mu to tady moc nevadí, na tom F2, on má pokrytý a ten černý to ničím dalším nenapadne. Jo, zatímco tenhle ten střelec, ten tady někdy na toho ten bílý bude tady sázet, nebo může sázet. Takže střelec D2, teďka černý udělal G6. Ještě si bílý udělal další přípravný tah. A jak vidíme, nebo jak uvidíme, bylo to velice prozíravý. Dáma proti věži, jo, je tady sice spousta, no, tady jsou dva pěšci, střelec je tady na té cestě a stejně to tam může hrát roli, jo. Takovýhle věci, jo, střelce proti králi, dámu proti věži, postavit soupeři, vždycky je to pro něj nepříjemný a dává to možnosti, jo. Tak a ten černý teďka pořádně neví, jo, tak udělal A5, no, tak možná taká profilaxe, tady bych chtěl hrát bílý B4, ale to by asi ani moc nechtěl, no. A nebo spíš možná někdy si myslel, že by někdy třeba tady mohl vzít, jo. By vzal hned, tak asi po B3 by ho ztratil, ale když tam bude mít A5, tak by mohl třeba vzít, jo, a po B3 zahrát A4 a se ho vysvobodit, jo, toho střelce. Bude asi ten důvod toho A5. Tak. A teďko navrhněme tak bílému.
Tak nebude už to otevřít nějak D4. Tak, a někdo další ještě, že by se taky zapojil? Slyším, co říkáš, Arteme, a potom k tomu něco řeknu. Tak, zatím tady slyším pořád Artema a Marka jenom, tak ještě třeba si o tom myslí třeba Jakub. Já bych zahrál střelec C1. Střelec C1, aby si si tu věž otevřel, tak to by rozhodně byl taky dobrý tah. Jo. A tím by si určitě nic neskazil. Možná by ten černý teda už, no nevím, jestli by si troufnul vzít na tom asi by si netroufnul, protože po B3 mu vysí hned na F7, to jsem si všiml až teď. Takže to by si netrouf, no. Střelec C1 by byl dobrý tak, když by tam nebylo nic jako konkrétnějšího, lepšího, tak by to byl takový silující tah. Dobře, takže ještě se zeptám třeba Vítka, jestli je připojený. Ono jsem. No, a co by se ti líbil za tah tady? Já bych zahrál dáma E2. A s plánem? F4. Musel bys ještě teda ustoupit králem, jo? Jo. Zahrál F4. Tak F4 samozřejmě do toho plán je, toho jako o tom žádná. Ten král by asi na H2, že by byl asi nejlepší. No, by to být mohlo, otázka je... Jestli po dáma E2 ten černý ti neudělá D5. Takže na E5 potom na konci, že jo, tam bude odtah. S tou věží na E8 proti té dámě by tam ta dáma chtěla sebrat. Takže jako plán by to byl, ale asi není úplně... plně proveditelný z toho pohledu, že by dovolil tu protihru. No, tak tady z těch nápadů, který jsme tady, tak Šabalov, velmi stav Šabalov, dává zapravdu Artemovi a zahrál D4 a už to prolamuje. Jo? Má to tam prostě všechno na to nachystané. Ale samozřejmě tady je míníkrát na tom D4 teďka, jo? Protože ty figurky, které to kryly, tak ty všechny odešly. Takže tam, jak navrhoval Jakub, že to se C1, pak by vlastně to D4 mohl dělat jako bez takovýchhle krvavých obětí. No, ale ono se ukazuje, že ten bílej to myslí jinak. Tak, stalo se EBRD 4 a ten bílý teďko prozradím, že nedobral na D4. A když nedobral na D4, tak co udělal? E5. E5? No, E5, je to tak jako dobrý tah, to E5. To, když to černý vezme, přinese to něco? Trošku pouští černý figurky na ty políčka, jo? I na D5 třeba může potom mít, nebo možná i hned by tam mohl jít se D5. Možná nějakým jezdcem na F5? No, nějakým jezdcem na F5, to je ono. Jo, on chce prostě pročistit tu úlopičku toho Belopoláka a využít toho krále, jo? Takže nechal prostě pěšce na D4 a zahrál jezdec G na F5. Tak. Takže se puštěl takovýhle brutální útoku. Takovýhle útok je samozřejmě možný zahájit, když tam máte to přečíslení. Jo? On tam ten černý má sice taky dost figur, ale přece jenom nějaký figury tam ještě nemá. Že jo? Nemá tam... Ten toho střelce černopolního, ten tam vlastně nějak se nezúčastňuje tady toho dění. Jo. Stejně tak ta rámská věž bílýho, ta na tom D-sloupci je trochu zajímavější určitě. Jo. A hlavně ten černý už to tady má taky trochu oslabený, že tím G6, H6. Takže takovýhle věci jsou tam potom možný. Jo. Ale to
základní myšlenka je tam prostě, že nejdříve to přečíslení dosáhnout. Tak, černý to teďka sebral. Tohleto, když jsem to projížděl s počítačem, tuhletu partii, tak ten počítač řekne, že to tady ten černý, že to vůbec nemá brát na tom FOP5. On je fakt, že ten jezdec v tomhletom případě, vzhledem k tomu, že to H6 je krytý, a tam nějak v dosahu toho jezdce, tak nejsou nějak moc figurky, takže vlastně to nějak moc ani nenutí to tam brát. Jo. Takže ten černý teďka, kdyby zahrál jezdec C6, tak počítač to hodnotí, že to je naprosto jako normální pozice. Jo, jezdec C6 a prostě kolem roviny. No, ale takovýhle tah, jako pro takovýhle tah se rozhodnout v partii, že vám tam takhle, najede ten kůň, no tak černý ho vzal, no. Černý ho vzal, nic konkrétního tam hned nevěděl asi, tak ho vzal, jo. Zde C6 bylo zajímavý odmítnutí. Samozřejmě, když něco obětováváte, no, tak vždycky musíte počítat s tím, že vám to třeba nemusí sebrat, jo. Nebo zvláště, když třeba obětujete jednu figuru a pak obětujete druhou figuru a vidíte, že když tu druhou přijme, tak dáváte mat, no ale on vám prostě třeba tu druhou byť odmítne, že jo, a nechá si jenom tu jednu a pak vám to někde vrátí třeba a bude stát dobře, jo. Takže s těma obětma to není je tak, jo, že ne vždycky musí soupeř přijmout. Většinou samozřejmě v oběti jsou účinnější tehdy, když to obětí něco seberete. Jo, kdyby tady bílej sebral třeba v opět pěšce, no a černý nepřijme, a tak vám zůstane pěšec víc, jo, ale v tom případě ten jezdec tam jenom prostě jde na to F5, jo? Takže toho černého zase nic až tak nenutí ho vzít. Jo? Tak, dobře, ale ono teda vzal. A tím se ale teda opravdu teďka dostal pod kola hroznýho útoku. Jo? Takže tak. Střelec. Teďko teda šel na C4. By asi postřelec D5. Je potom nějak asi hned vysel, mi přišlo asi F5, jo, a to by bylo zlé. Tam H5 potom při nejhorším a získal by ho, takže střelec C4 by nevysel. Tak, jaký udělá teďka bílej tah? A nebo taky rozluštěte, k čemu to slouží tak střelec C4. Nejde normálně C krát D4. No, C krát D4 a myslíš potom, když to vezme střelec? To už to si můžu natáhnout. Tak potom uděláš to F6, jo. Tak on je fakt, ale že tak uděláš to F6, no tak on umne. Tím, že na F6 ten střelec na D4 se tam dostane docela dobře k té obraně, jo. Získáš tu figuru zpátky. No, ale ten střelec, který doposud se té obrany nezúčastňuje, tak by se tam docela zapojil a materiálově by to bylo asi v rovnováze, ta pozice, ne? Takže tam by měl černý pěšce víc. Tam asi lepší tah. A nemůžu dáma H5? Tak, dáma H5 se stalo, ano. Dáma H5, tam ta dáma, ta je tam opravdu, je navíc je to s tempem, že jo, napadá to F7, jo. Samozřejmě, kdyby udělal bílej F6, že jo, tak černý má to nachystáno D3 a to by nějak měl šanci přežít. Jo? Takže nejprve dáma H5. Tak, to se stalo. Černý teďka, protože to F6 mu fakt hrozí a navíc ještě třeba taky visí na tom F7, že jo, když by mu tady toho střelce mohl nějak vyhánět. Že jo? B3, C5, C4 a prostě ten střelec by toho střelce by odsaď dostal. Jo? Takže udělal F6. Bílej stejně B3. Střelec D5. Tady se můžeme podívat. Takováhle nějaká zápletka. Jo, a teďka vidíte, že přestalo být pokrytý to pole F7. Jo, a teďka samozřejmě bílej udělá jezdec G6. A černý bude hrát bez dámy, jo, bude za ní mít pár figur sice, ale hrozně špatnýho krále a ještě tady postrácí nějaký pěšce a H6 a všude visí, jo, takže to není hratelný tohleto. Takže na B3, D3 by nešlo. Takže musel udělat střelec D5. No a teď vám zase dám možnost něco vymýšlet.
Artem a Marek zatím ještě mlčí a zkusíme někoho dalšího, jestli něco vymyslí. Třeba Matyáši, jestli jsi připojený. Zkus něco říct. Nebo někdo jiný z těch, co nemluví. Tak třeba Vítku, co ty by si tam viděl? Víš tam něco? Já přemýšlím. Když tak vás ještě nechám chvilku přemýšlet. Vím asi. No, tak řekni. Věž E6. Tak, věž E6. Má souhlasí někdo s Vítkem ještě? Věž E6. Já souhlasím. Souhlasíš. Je to skutečně velice silný tak to věž E6 a stalo se to i v té partii. Jo? Vidíte, že tady o otevření té bílé úhlopříčky, tak tady hodně jde v té partii, že jo, to už tím CC2, potom tím D4, jo. Samozřejmě teďka mu tam překáží tomu střelci ten pěšec na F5, ale ten zase vytváří opěrný body, jednak na G6, ale taky hlavně na tom E6, jo. Takže bílý zahrál již E6, tak. No, sice přidává další materiál, ale dost dobře se to vzít nedá, že jo, to by byla ztráta dámy. Napadá, hlavně teda vytvořil hrozbu dáma F7, že jo, což by skončilo zase tím jezdec G6 a minimálně ziskem dámy, pokud by tam nebylo ještě něco horšího, bylo by tam vlastně něco horšího ještě. V tom případě to mohlo být i běž B7, ne, ale to by stačilo. Jo. No, takže černý udělal věž F8, aby pokryl aspoň to pole F7. Tak, další tah, teď kdokoliv. Který tak se vám líbí. Věž D1. Ano, zesilujeme. Jo, pořád na tom E6 to vlastně nevisí. Černý udělal teď dáma E8. Jak to bude dál? Ten útok zafiguruje teda mohutný, neodrazitelný, ale musíme to nějak dokončit.
Tak útočníci, kde jste? Veškerá E7. Samozřejmě, veškeráte E7. Jo, veškeráte E7, no tak samozřejmě bez dámy hrát nemůže, že jo, ještě by to tam hned všechno ztratil. Takže tak, a další tah. Dáma kráte H6. A, dáma kráte H6, taky určitě by jako vedlo k hroznému útoku, ale on dal ještě jiný tah, dal jezdec G6 nejdřív. Ono mu to neuteče, to dáma bere H6, že jo, teď ještě vytvořil tady ještě větší hrozby, jo. Ještě hrozí na E7 vzít, že jo, a prostě to všechno se teďka už dohromady, že v tuhle tu chvíli má sice věž míň, ale tady vidíte, že se to fakt nedá odvrátit, jo, ani nějak dámu vrátit, nebo, no tak to jako takový nějaký pokus ještě udělal, že jo, udělal kůň bere F5, jestli náhodou, tady by se možná, ale ten bílej vůbec na to nereflektoval, dámu nebral, zadá střelec bere F5. No, teď visí dáma, visí na H6, tam samozřejmě potom dáma H6 to pokračuje dál, že jo, dáma H7 a tak dále, jo. Víš, E7, všechno je tam, jo, vidíte ty figurky, ten nebrání, střelec, no, jo, něco brání, ale ne ty důležitý pole, jo. Víš, úplně to, takže tam opravdu, a zatímco tomu bílému tam hraje všechno, jo, černopolák, bělopoláků, dáma, víš, všechno mu hraje, jo. Takže, o to tam jde v těchto těch partích, jo? Že ten bílý těk tím, jak má nějaký prostě tu větší volnost manévrování, tak tam může lepší přimanévrovat ty figury a potom tam může vytvořit takovýhle útok. Tady ta partie samozřejmě byla ovlivněná tím, že to hráli hráči nestejné síly, takže ten černý tam nevyužil zdaleka všechny svoje možnosti, ale jak říkám, vybral jsem tu partii proto, abyste viděli, jak se to tam může ten útok prosadit. Jo? Tak. Jo, tu partii můžeme opustit. Takže viděli jsme tři partie, kromě nějakých těch vzorových variant, kde jsme si něco ukázali, jsme viděli tři partie. V té jedné partii šlo o to, že ten černý udělal D5 v okamžiku, kdy to nebylo dobrý. To byla ta partie toho, jak hrál ten Holanďan proti Movsesianovi. Jedna partie, tam jsme viděli, jak se řešila ta oběť na G5 a potom ten útok, který tam za to byl. A v té poslední partii jsme viděli, jak tam ten bílý může nasunout figurky a vytvořit tam to přečíslení a ten různý útok, jo? Včetně otevření D3, D4, že jo? Ty úhlopříčky pro biopolního střelce, oběť na F5 a všechno tam v té partii bylo. Tak. Chce se někdo zeptat na něco tady k té italské nebo k některé z těch partií nebo se k něčemu ještě vrátit? Jak všechny ty partie samozřejmě dostanete. Jsou tam některé varianty, které jsme tady v zájmu úspornosti vynechali, tak vy si ještě můžete přehrát. A pokud nemáte nějaký další dotaz, tak se podíváme na to, když černý nezahraje střelec C5 a hraje jako hru dvou jezdců. Jo? Jestli to funguje taky, nakolik to funguje tadyhle to schéma s tím C3, D3 stejně, anebo jaký jsou tam změny. Jo? Takže tady zase vzorovou variantu, kterou si teďko ukážeme a vysvětlíme, a pak tam zase mám nějaký partie. To měly všechno dneska stačit ještě. Řeknu C6, střelec C4, jak jsem říkal, tohle ještě není italská, že byli zahrát střelec C4, italská by to byla po C5, ale po F6 je to hra dvou jezdců. Tak, když teďka udělá D3, to je stejný, a teďko ten černý toho střelce nedává na C5, jsme viděli, že on tam ten střelec vlastně, sice tam stojí aktivně, zabraňuje F4, jo? To je jako dobrý. Pokud by bílý mu o to F4 šlo, no tak by to možná stejně po král H1 F4 stejně mohl zkusit udělat. Ale v té hře dvou jezdců ten černý nechává toho střelce vzadu. Nechává ho na E7, tím pádem nemusí mít žádný starosti s vazbou, s G5. Jo? A ten střelec, ten potom často se pověš po rošádě věž E8, se dává na F8 a to je vlastně figura, která slouží k obraně. Jo? K aktivním nějakým operacím slouží jiný figurky.
Jo, ukážeme si, v čem je ten rozdíl, ale ještě než si ukážeme ty varianty s tím střelec E7, tak vám ještě jenom v krátkosti řeknu, že když tyhle ty varianty začaly vznikat a začaly s tím mít černý problémy, tak je napadlo, jestli toho střelce by nemohli dát na G7 rovnou, jo? G6 střelec G7. Udělat to jde, ale musí se to hrát velice přesně. Jo? Například, kdyby teďka udělal černý G6, místo střelec E7, jo, tak musíte mít na paměti, že pořád je to hra dvou jezdců. Přece si vzpomínáte, že ve hře dvou jezdců jde po kůně vše rovnou udělat kůň G5. Jo. Tady samozřejmě by to šlo udělat taky a je to ten rozdíl, že teď už má bílý zahráno D3, takže po D5, což asi jinak se to tady řešit nedá za černýho, že jo, už potom nějaký kůň A5, To už by ten bílej měl podstatně lepší verzi toho té hry dvou jezdců. Jo. Nechci úplně říkat konkrétně, jak by to tam bylo do výhry, ale byly by tam velké změny v neprospěch černýho. Jo. I třeba ten F6, že jo. To G6, že tam je zahraný, to by mu nějak nepomohlo. Jo. Takže G6 rovnou nejde. Pokud ten černý chce postavit toho střelce na G7, tak musí začít od tahu H6, jo, aby toho jezdce tam nepustil. To je samozřejmě určitý oslabení, ale dobře, když bude střelat na G7, tak mu to tak nemusí vadit. Jo. Rošádá. A teďko musí nejprve udělat D6. Kdy udělal G6, podívejte, D4, dodatečný otevření, jo, se D3, D4, sice na dva tahy to D3, D4, ztráta tempa, no ale co tam má černý udělaný za dva tahy? G6 a H6, to nejsou moc užiteční tahy v boji o centrum. No. Takže teďka, když se to třeba vezme, G7, no, a vidíte, že velký problém s tím koněm. No, kam s ním? Aby to nebylo s nějakýma ztrátama. No. Samozřejmě, když půjde dozadu, že jo, tak z rošáru bude mít velký problém. Na H5, no tak asi si bílej klidně dovolí, že ho se bere G4. No, tady nedostane žádný mat. No, na E4 jaký nemůže. Takže tady to ten černý, pořád musí mít ten černý na paměti, že ten bílej může tu hru otevřít v tom centru, když se mu to bude hodit. I třeba za cenu ztráty tempa, ale ve skutečnosti bude mít dva tahy navíc. Jo, takže nebude hrát G6, ale musí zahrát nejprve ještě D6. Takhle, jo. A bílej, řekněme, že C3, chystá D4 a teď už ten černý to G6 teda zahraje. A bílej D4. Tenhle ten tah. Tohle to je zajímavá výstavba celkem. No. Dá se hrát zahájení E4, E5, kůň F3, dáma E7, jo. Jsou lidi, kteří tadyhle to někdy zkoušeli a potom prostě dej toho střelce na G7, jo, ať se tím nechci zabývat, ale prostě tohle to trošku připomíná, jo. Vypadá to hodně divně, ale není lehký to probít, jo, když tady udělám pár ještě takových normálních tahů, tak vznikne takováhle nějaká pozice, ještě třeba tady udělám H3, tahle ta pozice je za černýho pevná, ale je pasivní. Jo. Za černýho bude hrozně těžký tady najít nějaký aktivní plán. Ale jak říkám, je pevná. No. To znamená, pokud někdo mu nevadí, že stojí pasivně, jo, a že se bude muset další dobu prostě bránit, a nebo třeba si myslí, že si počká, až ten bílej se někde oslabí a pak zaútočí do odkrytý obrany, jo, tak může takovouhle pozici hrát. Není to, že by to bylo nějak vyvrácený, to s tím G6, G7, jo, ale není to moc aktivní. Lepší je to hrát to s tím střelec E7, teda, jo, což se hrává mezi silnějšíma hráčima. Tak, takže střelec E7. Tak a teďko je určitá, tady střelec E7, teďko je určitá změna oproti té italské. Teďko tam v té italské ten bílej vždycky hrál to C3. Tam to mělo větší opodstatnění, protože to D4 jakoby víc hrozilo. Že ten střelec byl na C5. Ale hlavně tady v tomhletom případě ten černý má mnohem lepší předpoklady provést to D7, D5. Když se podíváme teďka, že bílej by zahrál C3, jo?
Tady nemám bohužel tu variantu. Já ji budu mít asi někde, já ji tam mám potom nějaký partie, jo. Tak, řeknu to takhle, že bílej by teďka, lepší je teďka udělat rošádu, aby zkrátka ten bílej potom D5 okamžitě mohl udělat věž E1 a ten tak C3 vlastně tam zatím na nic nepotřebuje. Jo, ono udělá, ale udělá později. Jo, takže lepší bude rošádu. Je to tam potom u té jedné partie, tak tam ty poznámky k tomu C3, jak by to dopadlo po C3 jsou, takže zatím ukážu tady jenom hlavní variantu a to se podíváme potom. Takže rošáda je lepší. Černej taky rošádu. Tady kdyby udělal D5. Jo. Tak samozřejmě věž E1. Jo. A teďka vidíte, teďko má obrovský problém. Jo. Může teda udělat, což je asi tady v tomto případě nejlepší. Vidíte, že nemůže střelat z D6. Nějaký dáma D6 na to, na všechno přijde asi D4, nebo možná na dáma D6, kuň D2, kuň E4 ještě. Jo, může udělat střele, jo, ještě takhle to F6 by udělal. Jo. By teda teoreticky zkusit mach, jo, aby na D4 udělal se G4. No, teďka bude asi nejlepší udělat H3. Jo, zabránit té vazbě. No, tohle to je do té vazby, no. Tak, jo. Tady jsou velký problémy. A další tak bude D4, třeba postřelec E6. No. No. Ale tady černý může udělat ještě nejlepší tah asi střelec G4. Když H3, tak drží vazbu. A teďko bílej teda může toho pěšce sebrat, no, ale musí se takhle oslabit. Takhle se nějaký partie hrály, skutečně, ale ta kompenzace tam není. No, a tady prostě má bílý pěšce víc a do vyvinout se stačí. No, kompenzace tam nebude. No, budeme věřit, anebo si na to můžete prostě počítat, kdyby se vám to nezdálo. Ale zkrátka to D5 je tady, když ten bílý je připravený, zahrát to ještě jednak, je to předčasný. No, takže to nehraje. V hlavní variantě to nehraje. A hraje rošádu. Ale pořád si na to myslí, na to D5, jo. A bílej zase nebude hrát C3, protože to by to přišlo, to D5. Tak zahraje nejdřív až E1. No. Tady, po C3, už je to jiný. Tak. Je tam zahraný to C3 a černý má navíc rošádu a to je dost velký rozdíl, jo. Tady teďko, no, mám to tam někde u nějaký partie, takže potom to probereme, jo. Ale tady by ten černý jako už tu kompenzaci nějakou mít měl, jo. Na konci je tam potom někde kuň B6 a visí na D3 a to tam někde uvidíme potom. Takže ten bílej nehraje C3, ale bílej zahraje okamžitě věž E1. No, to je lepší, takhle to pořadí. Tak. E1. No a teďka ten černý už D5 nemůže, jo? To už to by nebylo korektní. Takže D6. Teďko v té hlavní variantě, kterou si budeme ukazovat, protože já jsem chtěl, aby to bylo podobné jako tomu, co jsme hráli proti té italské, tak je to nejpoužívanější tah C3. Ale v poslední době se hodně experimentuje s tahem A4, kdybyste to někde viděli. No. Ten tah A4, ten slouží mimo jiné k tomu, aby tam eventuálně se mohl schovat ten střelec, pokud A5 na A2. Jo. Samozřejmě taky tam získává na dámském křídle prostor. Takže tomu toho A4 se věnovat nebudeme, ale když si to budete potom někdo chtít rozšířit a budete se zajímat, tak ten tah A4 by vás mohl zajímat, jo, neměl uniknout, tak. A6. Tady jsou možný i jiný tahy. Zkrátka se na ně podíváme, nebo v krátkosti se na ně podíváme. Jezdec A5. Víte, že jde potom střelci, ale ten bílý si ho samozřejmě nenechá sebrat. Dá střelec B5. Střelec D7, střelec za střelce, to by mu nevadilo. Že jo, do budoucna ten bílej si myslí na to políčko F5, že jo, ten manévr toho koně, že jo, ten pořád má na mysli, takže
Spíš ten černý se bude snažit tady získávat nějaký tempo na toho střelce, jako španělský. No, ale ten střelec teďka nepůjde na B3, ale samozřejmě na C2 rovnou. Jo? Je to, vzniká z toho vlastně španělská pozice. Tady udělám pár tahů. Tak. Teďka otázka paměťová. Já si myslím, že všichni, jak tu jste, teďka přítomní, takže jste v loni viděli trénink, kde jsme mluvili o španělské. A jsme mluvili o různých plánech, které může ten černý použít. Vzpomíná si někdo na takovouhle výstavbu, že tam byla, jak se jmenovala třeba, nebo kdo ji vymyslel, za černého proti španělské. A to je úplně první, co jsme si ukazovali. Prosím? Nevymyslel to Marshall? Marshall ne. Marshall vymyslel Marshallův gambit, který mám taky v úmyslu, že se s ním budeme někdy zabývat, ale dneska asi stihneme už. Ne, Marshall ne. Tak, pochází to od Čigorina. Čigorin, jo? Je to Čigorinova výstavba, která je právě charakterizovaná tím, že ten jezdec v určitém okamžiku, vzpomněte si na to schéma, který jsme tam měli, jak jsem říkal, že ten jezdec překáží tomu pěšci, aby se zapojil do boje od centrum, jo. Ten jezdec, když může, tak s tempem uhne, že jo, z toho C6 a dovolí tomu pěšci, aby se zapojil do boje od centrum. Nevýhodou tohohle je, že políčko D5 není pod kontrolou pěšcema a to bílý může využívat, jo, na tom jsou založený pokusy o získání výhody, jo, no. Takže to vlastně tímhle tím vzniká španělská pozice. A tady vidíme, a to je vlastně taky to, proč vám tady to ukazuju, že se můžeme vlastně z těchhle těch jakoby italek, že jo, nebo hry dvou jezdců ze střele C4, zkrátka z těch pozic, dostat vlastně do pozic, které jsou velice podobné španělský. A ty plány se dají vlastně používat, že se to může prolínat. Jo. Takže postupně nám to všechno do sebe začne zapadat. Jo. Tak to byl ten tah jezdec A5. Jo. Kromě jezdec A5 tady může udělat taky střelec G4. A tím už bych se teďka moc zabývat nechtěl, protože už jsme o tom mluvili. Jo? Ta vazba vůbec černýmu není bílýmu vůbec není nepříjemná. Nejprve zahraje H3 se H5, aby ten střelec teda šel na to H5, zdrží vazbu a teďko ten bílej si v té zavřené pozici a toho střelce si tam vychutná, dělá si tam na něj ty tempa, jo? F1, EG3, nebo dokonce F1, G4, EG3, F5 a tak dále. Jo? Takže mám tam, myslím, tak někde nějaký vzorový partii. Takže to není opravdu dobrý tah. No a v partii teda udělal A6. Tady je to A6, není vidět tak úplně smysl. Hlavně je to teda, že teďka hrozí teda kuň A5. No? Protože teď už by mu toho střelce zlikvidoval, když už nemůže se B5. Takže ten bílej na to musí reagovat. Bude na to reagovat samozřejmě střelec B3. No, aby si toho střelce schoval. Nepřišel o něj. Tak, jezdec A5. Zase uvolňuje tomu C5 cestu. Jo. Známe od Čigorina tady na ta myšlenku. Jezdec BD2. Tak, teď ten černý teda nic nenutí hrát B5, že jo? To není tak, který by k něčemu byl. Tak hraje věž E8. No a bílej si pokračuje tady v tom plánu toho manévru, přemanévrování toho jezdce. Jezdec F1. Černý teďka chce zahrát střelec F8, aby mohl potom ještě kuň C6 a potom třeba se pokusit i hrozit tím D5 zase. Ovšem, kdyby zahrál střelec F8 rovnou, tak by mohl být nepříjemný se G5 teďka. Jo. Teďka to tam jako úplně H6, H6, H4, G5, nebo by ten střelec taky nemusel jít na H4, mohl být třeba i na E3, jo. Ale to trošku nepříjemné, možná by to mohl dovolit, ale udělal H6, jo. Hlavní variantě hraje H6. Tak. Jezdec G3. A hlavní varianta to jsou tahy, které jsou podle stromu
všech partií, které jsou nejčastější. Jo? Tak, teďka střelec F8, když už to má zabráněno. Tak, a bílej chce udělat D4, takže zase nejprve to musí připravit ten H3. Jo? Kdyby udělal D4, tak všimněte si, kterým pěšcem to bere. Jo? Za chvilinku bude vidět proč. Pasok G4. Jo? A teďko sice bílý má jakoby pohyblivý pěšcový střed, ale bude podrobený jako velkýmu tlaku tady. Ten jezdec se vrátí na C6. No a tomu bílýmu nezbyde, když to třeba přetáhnul, že jo, no, tak ten jezdec může na E5, může na D4. No, tohle to je nepříjemný, jo. Takže ještě jednou zdůrazňuji, než bílý dělá D4, měl by mít ošetřenou tu vazbu se G4, jo, to znamená tady zabezpečený toho jezdce tím tajem H3. Dokud to neotevírá, tak mu to nevadí, to sebe 4, a spíš by to přivítal. Tak. Jo. Ještě kdyby udělal bílý jezdec H4, vidíte, že chce jako na to F5. Tady se trošičku zastavím u tohohle tahu. Jo, tenhle ten jezdec na F5 samozřejmě taky někdy se může dostávat, ale když jde přes to H4, tak vždycky tam potřebuje počítat s kuň bere E4. No, v tomhle případě kuň bere 4 by asi nevycházelo pro věž bere 4. Tady to asi nepůjde. Ale šlo by tady udělat teďka jiný tah. Věděl by teďka někdo, co by asi černý udělal. Když si to pořádně uvědomíte, co tím tahem je zde z H4 vlastně bílej způsobí. Ten černý může zahrát D5. Výborně, ano. Výborně. Černý teďka zahraje D5, protože ten bílej, jak jsem napovídal, co tím způsobil. No, on tím způsobil to, že přestal napadat E5. No. Sice políčko F5 je hezký, ale nesmí vzdávat ten boj o střed. No. Takže na to F5 spíš chodí ten druhý kůň. Tady přestane napadat to E5, a když jo, tak tady by skutečně zahrál. Černý by zhrál D5, jo, a pořád musí mít tohleto na paměti, bílej, jo, když to drží zavřený, že ten černý to může otevřít, že to pro ně bude výhodný, jo. No a teďka vidíte, že to políčko F5, jako může si tam sice skočit, ale nic moc to nepřináší, jo, protože ten černý je to všechno pokrytý tím střelcem, že jo, v centru je aktivní on, jo. Takže takovýhle tady, s takovýmhle tahou opatrně, jo. Tak. Takže H3 jsme říkali, že mám udělat jako správný tah. Černý se asi vrátí tím koněm, protože na tom A5 ho mít nechce. A teď už ten bílý je na všechno připravený, že všechno má připravený na to, že udělá D4. A zase jsme ve španělské, v čigrunově systému. Ono to úplně tak přesně teďka není asi na tempa, protože ten bílý udělal ztratil vlastně to tempo D3, D4. Jo. A černý nemá B5, ale ono to v tom čigrunově vlastně moc nevadí. Jo, protože ty tempa nějak ten černý nemůže využít úplně. Jo, takže má prostě zase pozici. A ještě teda takovýhle, jo, proč to vlastně ten bílej hraje takhle, proč nehraje rovnou španělku, že? Samozřejmě ve španělské, jestli si zase trošku vzpomínáte, co jsme v loni o tom mluvili, tak ten Chigorin, to je takový systém, který dneska se už používá nejmíň. Jo, tam už jsou systémy, které jsou vymyšlené, které jsou mnohem modernější a mnohem lepší. A to jsou ty systémy s tím rychlým střelec B7, B5 střelec B7, když E8 tlakem na E4, jo, který se jmenují Zajcev, Breyer a kojíhle. Takže pokud ten bílej dosáhne vlastně z tohohle, že převede tu hru do té Chigorinovy, tak se to vlastně dá považovat za jeho úspěch. Tak, opustíme tu vzorovou variantu. Takže už je to pro vás taky dlouhý.
Tak doufám, že ještě jste všichni neusnuli nebo neodešli. Samozřejmě budete potom, vzhledem k tomu, že se to nahrává. Marku, nahráváš tady tu druhou půlku? Ano, nahrávám. Nahráváš, takže bude to mít pro vás i tu výhodu, že si to můžete i potom pustit, kdo třeba teďka na chvíli ztratí pozornost, nebo já si uvědomuju, že je to pro vás hodně informací, ale vydržíme do konce, jo? Podíváme se tady na partii Kramníka. Partie ze simultánky. Takže není to zase partie jako dvou vyrovnaných hráčů, ale zase na druhou stranu Kramník taky na ní zase neměl tolik času, takže někde se to tam možná na té partii projeví. Jo. Takže hraje se hra dvou jezdců. Víme Rošáda, že je správně. A tady jsem říkal, jak jsem sliboval, že vám ukážu tu partii na to C3. Jo? C3 Rošáda. Rošáda, aby měl D5. Jo? Místo věž E1 a byly zahraný C3. E1. A teď jsme říkali, jaký tak jsme říkali teďka, že vyzkoušíme, že je jedinej vlastně možnej. To svázání. Jo, ten bílej sice může toho pěšce získat, ale v tomto případě je tam tento tah. Jo, tady vidíte, že bílej sice získal toho pěšce E5, ale teď má velký problém. Tady mu visí, tady to má oslabený, tady může hrozit někdy i SD6, že jo, tady potom dáma H4 a tady na nějaký útok, jo, a ten bílej tady zaspal jako dost tím vývinem, jo. Rozdíl mezi touhletou pozicí a tou, co jsme si vykázali předtím, že ten bílej má zhraný to C3, jo, tím pádem je to D3 hrozně slabý, jo, takže proto ten bílej to takhle hrát jako by neměl, jo. Tady je ta kompenzace černýho velmi dobrá, ještě se můžeme podívat. Tak ty věže tady musí utíkat, jo, takhle to třeba skončí. Černý získá toho pěšce zpátky a stojí vyrovnaně. Jo. I motor říká, že tahle ta pozice je vyrovnaná. Takže variantu si zase můžete potom prověřit. Takže tady, kdyby tam bílý zahrál teda to C3 nebo patrně, by to D5 šlo. Jo. Ale samozřejmě Kramník to znal velmi dobře. C3 nezahrál. Dobrá Rošáda. Věž E1. Tak. Teďka už ten černý D5 nemůže samozřejmě, protože mu ten pěšec visí, takže musí D6. C3. Tak, tady to bude ukázka, když ten černý udělá špatně ten tak střelec G4 v okamžiku, kdy to je ještě zavřený. Jo. Tak a tady mu to Kramník krásně předved. Takže tuhle tu partii vám ještě teďka chci ukázat. Jste věděli, jak takovýhle věci, když byste se teda rozhodli, že to budete bílýma hrát, takovýhle věci využít. Takže H3, jo, ať se teda vyjádří. Kdyby ten černý teda o tom něco věděl, tak by teďka zahrál radši střelec E6. Jo, nedržel by tu vazbu. Samozřejmě to tempo bílýmu H3 se hodí, že jo. Střelec E6 zahraje třeba střelec B3 a no, to H3 má jakoby navíc ten tah, no, takže. Ale když ten černý drží tu vazbu, tak teďko víme, jak dál, že jo. Jezdec BD2. 8, no tak tenhle ten tah je jako i normální, že jo. Vyše 8, se F8 si tam připravit. To střelce do obrany. Kůň F1. H6. Tady už začíná trošku, už ví, že ten střelec tady bude v nebezpečí. Ještě by ho mohl teda vyměnit. No, samozřejmě, když ho vymění, tak ta partie bude probíhat jinak. Jo. Už to nebude o tom, že ten bílej tam bude mít nějaký útok a přesuny na F5 a takovýhle věci, když tam se taky může dostat ten kůň.
Ale hlavně to bude o tom otevřít tu pozici pro dvojici střelců a tu se snažit potom, se potom bude snažit uplatnit. No. Jinak, kdo se zúčastní té středeční přednášky, kterou mám teda shodou okolností zrovna tak já, tak tam bude téma dvojice střelců. No, takže bude to téma ze střední hry a takže tam třeba takovýhle pozice nějaký. Ne, úplně takovýhle, trošku jiný, my se s nima setkáme. Tak, takže H6, bírá jezdec G3. Jak vždycky říkám, že tady můžeme udělat i G4 a kuň G3, kuň F5, ale vidíte, že kramník to hraje bez G4, takže si nepovažuji zatím za nutný se tam oslabovat. Možná, že i ani nechce tam to poličko G4 ještě třeba využívat pro tom, třeba pro druhý jezdce, kuň H2, kuň G4 a tak dále. Jo? Že chce tam mít zkrátka pěšce, nepovažuji to za nutný. Střelec G6. Tak, jaký tak byste udělali teď? Jaký by se vám líbil? Jo, 4. Správně, zde H4. Jo. Teďka tam je ten druhý kůň. Je to s tempem na toho střelce. Před chvílinkou jsme se bavili o poji H4, D5, jo? Tak tady by to nevycházelo, že jo? Tady D5, bere D5, kuň bere D5, kuň bere G6. A ten SDC je teda ošklivě svázaný, jo? Tam by byly nějaký velký problémy potom. Asi možná i dáma G4, jo? Nebo dáma F3, jo? S tou vazbou, jo? By to tam vyselo, jo? Takže tady je SDC H4 určitě dobrý. Tak, zahrál kramník, střelec uhnul pryč. H7, jo, tady kdyby jezdec bere E4, jak jsem říkal, ten, když jde jezdec přes H4, tak vždycky se musí tady vlastně od time počítat, ale tady to vůbec nevychází, protože ten jezdec napadený samozřejmě se bere na G6. A když černý na G3, tak bílý na E7 se šachem a s figurou více potom se bude spokojený. Takže tady to vychází takticky. Jezdec H4, střelec H7. No a už ten jezdec na F5. Asi tenhle ten tam bude lepší. Tak, černý tady zkusil proti akci na dámském křídle, jezdec A5. Tak to taky víme už, všechno už víme, že jo, co teďka, jak se na to má střelec, by byla škoda, takže půjde na B5, nepůjde na B3, ale na B5. C6. Trošku odříct cestu tomu koni zpátky, že jo, takže teďka musí mít na paměti hrozbu B4. Tak udělal B5 ještě, že ten koník může když tak přes B7 se vrátit. Střelec C2. Teď pro nás není překvapivý. Střelec F8. Tohle to je dobrý obranný střelec. Jo, to je rozdíl od těch Italek, kde ten střelec byl na C5 nebo potom na A7 později. Jo, tady ten střelec je vlastně obraná figura a velmi dobře eliminuje toho jezdce na F5, protože kraje i políčko G7 a eventuálně políčko H6, kdyby tam bílé nějakou obětí chtěl se pokoušet. Takže to je teďka prostě figura, která je pověřená obranou, že jo, to samozřejmě nemusí být na pořád. Tak, zkusme teď navrhnout tak bílému. Už jsme dosáhli poměrně dost věcí. Vidíme, že G6 nám nehrozí, tak to by byl strašný, takže jednak i kvůli tomu, že by tam takhle degradoval toho střelce na H7, ale kromě toho visí na H6 pěšec. Takže ten koník je tam celkem bezpečí, ale jak teďka pokračovat?
F4. F4. Tak to je zajímavá myšlenka. To mě tedy nenapadlo, se přiznám. Nemuselo by to být špatné, špatný nápad. By to pravděpodobně nechal stát. Jo, nechal by to stát a by si asi vylepšoval toho koně. No. Možná by zahrál kuň B7, myšlel kon kuň C5 a kuň E6. Tak je to, je to určitě taky nápad, když to tady udělat jde, že jo, tak, tak jako trošku je škoda, že ty, ty ostatní figurky na to F4 úplně ne, nestojí, jo, protože ta věž je třeba na E1, že jo, to by v tom případě byla lepší na F, kdyby se to F otevřelo. Ten kůň na F5 zase, že nepouští toho pěšce dál, jo, ten kůň na G3 zase, že není možný třeba ještě do toho zapojit toho G pěšce. Úplně ty figurky na to nestojí, tak proto to možná Kramník neudělal. No, jako myšlenka napadnout to centrum tady z té strany samozřejmě by jaký mohla být. No, černý by to nechal stát. No. Hrál si něco jiného v partii. Ještě na nějaký další nápad si, si počkám. Tak udělal Vladimír Kramník. A4. A4 je taky zajímavý nápad. A dokonce v té partii za chvilku se takovýhle, takovýhle myšlenky tam začnou uplatňovat. Jo. Je fakt, že ten bílý si nemůže myslet, že to rovnou rozhodne tady takovým matovým útokem, jako třeba před chvilkou jsme viděli tu partii toho Šabalova. Jo. To si zase nemůže myslet. Kolikrát v těchto těch pozicích se hrává i na druhé straně a využívá se tady to B5. To znamená, to A4 by rozhodně tak byl. Černý by asi na to musel zareagovat A6. Jo, aby po A bere B5 to mohl vzít A bere B5. Koníka má krytýho, to by mu nevadilo. Jo, ale rozhodně by to byl taky dobrý tak. Takže zatím nápady vaše dobré, ale tak Kramníka jste ještě netrefili. Tak vám asi prozradím, jestli ještě někdo na poslední chvíli nechcete. Už jsme tady tu videu i měli. Bílý využije to, že políčko F3 je volné a dá si tam dámu. No. Ale ta postavení té dámy, to tady bývá hodně dobrý. No. Jak říkám, i kvůli tomu, kvůli té rozbě třeba kuň bere H6. Jo. Teďka už ta dáma, ona třeba nechce pořád stát na D8, že jo. Chtěla být třeba na D7 nebo na C7, ale musí pořád krýt toho koníka teďka, jo. A tohle to samozřejmě ta dáma tady jako stojí dobře, no. Tak. Tak dáma F3 zahrál Kramník a černý na to reagoval věž C8. No, jen tak věž C8. Nebyl teda nic moc. My se tady podíváme, jestli ten černý teďko, přece jenom to E5 není napadený, co by se stalo, kdyby ten černý teďka udělal D5. Vám tady ukážu. Dobrý by to nebylo, ale proč by to nebylo dobrý? To není tak vůbec, vůbec jednoduchý jako dokazovat. Mějte, bílej by udělal B4. Zažene toho koně na poličko, kde teda přechodně není dobrý. Že? Samozřejmě může se vylepšit.
na D6 a tady se může třeba pokoušet měnit, jo. Ale pokračuje to. A4. Jinak výměna na E4 teď anebo pozdějiš nic nemění na situaci. Jo? To by bylo úplně stejný, prostě černý by se bral DB4, bílý by se bral DB4, proběhlo by to úplně stejně. Jo? Teď samozřejmě hrozí A bere B5. To by nebylo dobrý, kdyby se bílý dostal hned k tlaku hroznýmu proti tomu. A musí černý zahrát A6 zkrátka na tohle reagovat, aby to mohl vzít Ačkem. Jo? No a teď jsme ale u toho, že? Dívejte. A bere B5. A když A bere B5. Já před chvilkou říkal, že ta náma tady potřebuje stát. Že? Jo? Ten bílý prostě jednoduše dvakrát vymění. Nebo vyměnil na B5, vyměnil A8 a bere na H6. Jo? A pozice černýho je rázem v troskách. Jdeme mu na F6, ještě všude visí. Jo? Takže takovýhle úplně přenesení z druhé strany najednou může i to černý fatální. Jo? Takže D5 si nemůže. On to možná viděl, ten černý, jo? Proto možná hrál to vyšce 8, aby tam pak ta výměna těch věží nebyla. A to odlákání té dámy a odvlečení tady té dámy v tomto případě. Takže zahrál vyšce 8. Tak a před chvilinkou tam někdo navrhoval A4. Takže A4. Jo? Díly skutečně zahrál. A v tomhle tom případě je to, že si otevře A sloupec, a že se mu tam někdy může hodit ta věž. No to projde rychle, ještě teda zažene toho koně, aby ten sloupec měl. B7. Tak, zase, vidíte, že bílej má jako převahu, ale samozřejmě musí se jako ta převaha teprve vystupňovat. Jo? Není tam nějaký přímý útok. Jaký tak by se vám líbil teď? Napovím, že jsou to tady vylepšující figurky. Teďka bude taková fáze, kdy ten bílej si vylepšuje figurky. Který nestojí teďka úplně nejlíp. Tak která figurka teďka nestojí úplně, mohla by stát líp? Věž A7. Věž A7 by samozřejmě byl tah. Ale nevím, jestli po dáma B6 by ta... Věž je tady sice to jezdec bere H6, ale kdyby vysela tam celá věž, to by tam ten bílý musel obětovat tu kvalitu. No tak po dáma B6 zažiju s E3 a pak věž s N a 1. Jo, po E3 jako C5 a pak věž R a 1. To by možná šlo. A7 by mohlo být. Ono to přijde něco podobného za chvilku, ale nejprve si ještě vylepšil toho bělopolného střelce. Podívejte. Ten střelec teďka je pasivní, že jo? On jako tady na té vlupčice nemá nic, jo? To není jako předtím, když tam stál proti němu ten černý král, že jo? Že tam ten, kde byl ten průlom, jo? Tady ten střelec bude hodně lepší na B3 zase, jo? Ten se tam stahoval jako ne úplně dobrovolně, že by tam chtěl na to C2, ale proto, aby ho tam nevzal kuň z toho A5, jo? Teďko se tam může krásně vrátit, když ten kuň už je zahnaný, jo? A to půjčko F7, to tam hezky jako je vidět, jak je napadený, že jo? Sice okraje král, ale taky ho třeba někdy nemusí ukryt. Tak, takže tak udělá, jo? Vylepšit střelce. Černý věž C7. No, samozřejmě to věž A7 čekal, takže chtěl po věž A7 udělat asi dáma B8. Teď ale bílý udělal střelec E3 a chce střelec B6. Takže to je docela nepříjemný. Černý musí C5. No, tohle to je takový tah, no. Oslabuje trošku pole D5, no. No, to se tam někdy může projevit. Tak. A teďka už tam ten bílej teda, už tam ten bílej obsnul, no. Tak. Teďka, samozřejmě podám B8 si zdvojí ty věže, jo, takže to by mu nevadilo. Třeba G6. To
Ten střelec jako na H7 taky moc dobře není, že jo? Ten tam šel předtím, že uhybal. Když byl jezdec na H4, ten tady jako na G6 je trošku lepší, tak si může někdy pohodit políčko H7 pro krále, nebo to, že F7 krytý je taky dobrý, jo? Takže taky takový malý vylepšení. No a sloupec, jo? Měli si teda vezme ten sloupec. To je zde z D7. Možná se snaží jezdec B6 a tam ty figurky, jak se snaží ty věže jako odtud vyhánět, jo. C8 možná potom. Střelec z D5, to jsem upustil tohle pole. Jakmile nějaká figurka nějaký pole zaujme, tak nějaký zase třeba pustí, jo. Takže ten jezdec zase pustil pole D5. Dáma C8. Zpátky. Tady bylo zajímavější, počítač ukazuje dáma G4 a že teď má ten černý obrovský problémy. No, protože hrozí dáma bere G6 samozřejmě, ta vazba, že jo. Střelec nemůže uhnout. No a to byl ještě silnější tah, jo. Tadyhle, samozřejmě je to ze simultánky, to znamená, Kramník dělá ty tahy, že jo. Simultánce má prostě na ten tah třeba půl minuty, že jo, takže nemusí dát úplně přesnější tah. Takže je dobrý se na to ještě podívat třeba s počítačem, ale to základní schéma určitě hraje velmi, velmi pěkně, že. Tak, teďka to je zde z B6. Byla škoda, takže toho nedává. A7 se schová zpátky. Tak, a teďka zkusíme navrhnout bílýmu tah. Tak, útočíme. Jak budeme útočit dál? Jak vytvořit hrozby. Něco jako jeho pet. Výborně, je zde z H5. Jo, je zde z H5. Tady totiž, když ten jezdec stojí na F5, jo, tak ten střelec docela eliminuje ty jeho možnosti, jak jsem říkal na tom G7, na tom H6. A když toho chodináme na H5, jo, tak tohleto poličko je teďka velký problém, že jo, že teď je tam hrozba střelec bere H6, jo. U mě F6 samozřejmě vidličky, že jo, ale musí to do sebe zapadnout, jo. To ještě není tak úplně jasný, ale je zde z H5, no. Teďka, když se na to podíváme, na tu pozici, no, tak tady vidíme, že opravdu všechny ty figury tam míří. Jo. Jeden jezdec, druhý jezdec. Že jo. Tenhle ten samozřejmě někdy na G6 může, dokonce i tohleto políčko, no, tak je ještě krytý tím střelcem, ale nebo na F5 může jít. Jo. Druhý jezdec, no tak to jsem tam říkal, co tam hrozí. Že jo. Střelec tam míří, druhý střelec tam míří. Tyhle ty věže, ty jsou sice na druhé straně, no ale sedmá řada taky není úplně od věci. Že jo. A jsem hlavně tady taky zaměstnává toho černýho, že ten to tady jaký nemůže. Musí tady kryt toho koně, že jo, musí to tady hlídat, jo. Takže všechny figury dáma, o dámě jsem ještě nemluvil, že jo, dáma napadá F7 ve spojení se střelcem, samozřejmě se tam může zapojovat, třes G sloupec taky se může zapojovat, jo.
Takže tady už je ta pozice opravdu černýho neudržitelná, dá se říct. Takže ten zbytek už si možná přehráme trošku rychlejš. Máme ještě jednu partii, kterou potřebujeme dneska stihnout. To rozhodující už tady teďka asi bylo předtím v té partii. Takže je zde D8, střelec bere H6. No, černý zjistil, že to tady nemůže ani vzít. Jo, teď by ztratil tam celou věž, takže šel jezdec E6. Snaží se tam vlastně tohohle jezdce takhle přivést. Trochu jako si tu obranu tím samozřejmě vylepšil, že jo. Lepší jezdec na E6 než na B7. Teď bílej vyměnil. No a dáma G4. Tvořil další kupu hrozeb. Kůň F6 největší určitě. Stalo se C4. Tak a teďka určitě šlo teda kůň F6, jo. Simultánce ten bílej prostě viděl, že mu to neuteče. Vzal na C4. Když se podíváme, kůň F6, král H8. Věž bere C7, ještě asi vymění, aby ta věž byla. Jo, takhle on musí koněm. Teď vezme. No. Vyměnit, mezi vyměnit asi nemůže, že jo. Takže tak. Tak a teďka ten černý by mohl spolíhat na to, že bílý mu visí dvě figury, jo? Že mu visí na H6 a že mu visí na B3. No a ten bílý samozřejmě toho napadenou figurou uhne a napadne další figuru, jo. No tohle to je samozřejmě rozhodnutá partie, protože má kvalitu víc a pěšec B3 žádný nebezpečí nepředstavuje, všechno mu stojí dobře, jo. Takže to mohu udělat takhle určitě už teďka, ale on vzal na C4 ještě. Bere C4 a v klidu si uhnul, že mu viděl, že mu to tam neuteče, no. No, takže dáma D8, vyměnil věž. No, tam prostě víckrát, no. Tak. F6 a konec. Tenhle ten konec, ten si, já jsem ho vzal hodně rychle, protože opravdu chci stihnout ještě jednu partii. Čas nám neúprosně běží. Takže ten konec, ten si když tak přehrajte a prozkoumejte si ho. Jo, ale jak říkám, důležitý je to, jak se tam ten bílej těma figurama natlačil. Konkrétně, jak využil tu předčasnou vazbu střelec G4 a to, že ten černý nechává toho střelce na tom královském křídle, jak ten bílej tam nezískává tempa. To se vám může opravdu hodit, protože spousta lidí, kteří šachu tolik nerozumí, tak to takhle zahrajou. Jo. A potom, když narazí na někoho, kdo to opravdu zná, jo, tak potom velice rychle jako prohrajou. Takže to byla partie Kramníka simultánky. A teď se musíme podívat ještě teda na partie taky dvou silných hráčů. A to je partie Kasparov-Morozevič. U tý teda celou nestihneme, tak si potom přehrajete za domácí úkol. Je to partie, kde opravdu oba ty hráči jsou, vidíte, jaký měli Ela, jo, ten Morozevič, on teda teďka nějak se stáhnul a nehraje. Někdo říká, že se vrhnul na pokr, jo, ale to byl hráč teda velice talentovaný, moje, on určitě hraje nějaký třeba za družstva, jo, ale už není tak úplně v té světové špičce tolik vidět, no. Tak a tady uvidíme, jak dokonce může vzniknout ta hra dokonce i po prvním tahu kůň F3. No, víte, že bílý zahrál kůň F3, černý a to zahrál kůň C6. Samozřejmě, když bílý zahraje třeba D4, že jo, tak po D5 vzniká Čigorinova obrana dámského gambitu. Po C4 může černý zahrát E5, jo, to znamená, ten kůň C6 je normálně hratelný tah. To není žádný problém. Bílý zahrál ale E4 a černý E5 a už jsme ve otevřené hře. No. Tak střelec C4, kůň F6 a hraje se zase ta hra dvou jezdců. Jo? To je hodně víme, takže to můžeme vzít rychleji tady. Rošáda. Jaký teďko tah? Jáchyme, rychle.
Nachyme seš tam. Tak, Jakube. C3. No, to jsem právě říkal, že to C3, že tu přijde to D5, že jo. No, tady musí zahrát to věž E1. No. C3 zatím nepotřebuje na nic. Jakub měl 5 zatím nehrozí, že jo, takže nepotřebuje se starat o toho střelce. Nejprve musí věž E1, aby nepřišlo D5, no. Tak, musí dávat pozor. Věž E1. Černý D6. Teď teprve C3, jo? Když už to D5 nejde, že vysí na E5. Tak. A taky už by hrozilo to jezdec A5, že jo? Teď už jako to začíná hrozit. Tak, H6 udělal. Rozevič. Bírej H3. A je možná mohl zahrát střelec B3, no ale on asi chce tady jako hodně, hodně rychle chce kalkulovat s tím D4, jo? Takže proto si připravuje ten postup. Takže H3. To rozdělo. E8, jezdec BD2. No to jezdec A5 mu tolik nevadí, protože pořád by na to měl to SB5, že jo, a pak toho střelec se buď schová, nebo vymění, jo. Takže střelec F8. A. G6. Takže tady to trošičku začíná připomínat tu výstavbu, jak jsme říkali s tím G6, střelec G7, jo. Tak, teďka tady to zastavím. Černý udělal G6, což ten bílej možná tak úplně s tím nepočítal. Tam v těch partích, co jsme si předtím ukazovali, tak ten jezdec vždycky chodil přes G3, že jo? Ale tady, když je tam zahraný to G6, tak už je vidět, že to políčko F5 je pod kontrolou, stejně tak pole H5. Jo? To znamená, na tom G3 už ten jezdec by šel rovnou na pole, kde by byl omezený. Takže ten bílej na to pružně zareaguje a nejde s tím koněm na G3, a jde s tím na E3. Někde už jsme tam to E3, že jo, tam to někde Artem to tam, myslím, navrhoval, jo, že ten jezdec taky může přes E3, samozřejmě leze tady do cesty té věži i tomu střelci, to jsme taky říkali, ale on tady jako bude chtít na jiný políčko, jo, možná někdy i na to D5, anebo někdy na to G4, jo, takže když nemůže na to F5, tak už takhle je to lepší. G7, a teďka pěkný tah, trošku něco zase novýho. B4. No, zabraňuje třeba tomu jezdec A5 takovým způsobem a hraje to vlastně po celé šachovnici. Jo. Když mu ta akce na tom královském křídle tolik nevyšla, jo, tak to začíná hrát i tady. Tak. Stalo se jezdec E7. No, D5 nepříjemný s napadením toho střelce, takže ten střelec preventivně uhybá. Střelec B3. C6. A vidíte, že ten černý vlastně si vybudoval takovou tu pozici, jak jsme tam předtím chválili, že za bílýho je dobrá. No, a teďko jí má vlastně černý. Ale v čem je teďka černýho problém největší asi? Když se podíváte na šachovnici, která figura je špatná? Černýho figura. Která se vám nejméně líbí? Ten černopolák? No, černopolák taky, ale on tam tak ještě ten... Když A8 taky, to je pravda, ta to ještě zatím nestihla se nikam dostat. Ještě takhle, k tomu černopolákovi. Ten černopolák to je prostě figura, která je do obrany, jo? Není aktivní, ale může se rozehrát, že jo? Kraje H6, jo? Tam zase ten černý si tam udělal to upevnění G6, H6, jo? Ten černopolák střelec, to je jako v královské indické. Tam ten střelec taky někdy zůstane prostě za těma pěšcema, ale je důležitý stejně, jo? Tam toho bych tak úplně nehaněl. Tu věž, no dobře, ta to zatím ještě nestihla, ta ještě třeba se někam někde rozehrála, ale ten kuň na E7, podívejte se. Tam v těch partích předtím, když tam nebylo to G6, jo, tak on šel na G6 a tam stál dobře, jo, mohl na F4. A když je tam G6, tak to do sebe tady to nepasuje. Jo. Ten se bude rozehrávat fakt těžko, ten kuň. Jo, navíc překáží věži. Jo. Ten tam fakt jako není dobrý. No. Tak. A bílej teďka zahrál střelec B2. A bílej pokračuje v přípravách toho D4. Jo. Staví si ty figurky. Černý, jo, vidíte, věž se vám nelíbila, tak černý tady chce udělat A5 a chce si pro ně otevřít sloupec zadarmo, aby s ním musel hýbat. Tak A5, A3. Jezdec H5. Tak když nemůže na F4 ten jezdec přes G6, tak tam půjde přes H5. Tomu taky rozumíme.
A teďko v tomhle tom okamžiku tam bílej D4. No, a už začíná být aktivní v tom centru. Přichází první s tím. Tady ten černý, když bychom šli pomalejš, jo. Já už tady chci jít trošku rychlejš, abych se dostal ještě k těm rozhodujícím momentům. Tak tady ten černý do D5 nikdy dobře udělat nemohl. Jo? A ten bílý s tím D4 přichází první. Kůň F4 si ho postavil jako na pěkný kuličko, to je pravda. No, tak někdy nějaká obyť na H3, ale to by tam bylo zapotřebí dostat dámu, jinak ty koně to vykrajou, jo. A tady, jo, tady, kdybychom měli čas, aby vás nechal typovat tenhle ten tah. Podívejte se, jak vlastně si zvětšuje tu prostorovou převahu, kterou tady má na této straně. Samozřejmě teďko černý může přejít po Eber D4 do pozice s malým centrem. Jo. Pravděpodobně se přitom hned vymění černopolní střelci. No ale co potom? Slabina na D6, jo. Kdo jí bude krejt? No, to by byla strašně citelná. K D5 se nedostane nikdy. Tam je ten bílej kolikrát chce. No, takže ten černý to dost dobře brát nemůže. No, dobře, takže to nevzal. Zahrál dáma C7. Bílej dáma C2. Připravený tah ještě. Střelec E6. Tak a teďka přichází ten okamžik, proč vám tu partii hlavně ukazuju. No, při této struktuře, kde bílej má tu, kde je to napětí D4 proti pěšci E5, který ten černý, jak jsme si před chvilkou ukazovali, dost dobře nemohl sám vyřešit, jo? Protože tady to pořád vycházelo bílýmu dobře, jo? Že by měl ten malý střed a ten tlak na to D6. Jo? Tak ten bílej samozřejmě někdy to může vyřešit D5, což možná ten černý na to spolíhal, že jo? To zablokování pozice tomu černému asi tolik nevadilo, ale on to teďka vyřeší úplně jinak, jo? Možná nečekaně. D bere E5. Vznikne sice symetrická pozice, jo, tady 4 na 4, 3 na 3, ale na co ten bílý spolíhá? Tady se rýsuje políčko D6, převod přes C4, jest C na D6. Možná někdy i na A5 může hrozit, na B6 může hrozit, ale hlavně na to D6, to je centrální políčko. Tam bude ten jezdec, že na 6. řadě. To je vždycky hrozná figura, jo, hrozně nepříjemná. Tak, černý teďka vyměnil na B4. Figur mít starosti, jak se říká. Víte, že to ani nebere to věží. Jo, bere to střelcem, ta věž má, bude mít jiný úkoly. Černý si sice vleze na sloupec, ze kterého ale těžko bude moc něco vytěžit, jo. Tak. A teďko ten bílý. Samozřejmě po kůň C4 by mu černý rád vzal, jo, na C4. Střelec by mu tolik nevadil. Ale bílý chce dostat toho koně na D6, takže střelec bere E6. Nejprve vymění tu figuru, která to C4 kraje. Černý samozřejmě koněm a myslí si na políčko D4. Jo? A to si myslí správně, jo? To je zase pole, který má černý. Už tam jde a ten bílý tam bude dřív. Ne, taky. A jak vyřešit tohle? Otázka. Si to vzít, že jo, na tom D4. Tak, a teďka čím, ale? Střelcem nebo koněm? Koněm a je po něm. A říkáš koněm, no tak myslí si někdo, že střelcem je to lepší? Asi si to myslel jenom Kasparov. No, Kasparov to vzal střelcem.
Ono totiž tenhle ten kůň, jo, tak ten přece nám hraje víc o to centrum. Jo. Taky třeba je zajímavý, tady bude volný pěšec, to je jasný. Jo. Za to bude mít bílej tady toho koníka na D6, který bude teda strašně silný. Jo. Ale to uvidíme, jak to bude. Ale vzal to střelcem. Jo. Ještě bychom mohli o tom chvilku mluvit, ale ještě chci, abychom tu partii měli tu realizaci. Jo. Takže myslel si, že ten kůň mu bude zkrátka do té další hry prospěšnější. To samozřejmě D3 by mohlo být nepříjemný, ale ten bílej už tam skáče dřív. Jo. Tak. No, ten jezdec. No, vidíte, že třeba tady, když ten bílej bude, si to rozmyslí samozřejmě, ale když bude chtít, tak může udělat E4, E5, bude to mít krytý tím koníkem právě, a potom může tady do toho získávat, jo? Nebo nejdřív udělat třeba dáma C4, to bude taky hrozně nepříjemný, že jo, tady napadne toho pěšce, jo. Protože když by udělal E5 hned, tak zase mu černý kůň skočí na D5, jo? To on asi nebude chtít, jo? To znamená, hlavně hrozí tady zahrát jezdec z D4, nebo pak už může klidně vzít na D4 rovnou bez E5, jo? To on může rchat na E4 tady, jo? No, takže černý zkrátka nechtěl tady trpět pod tím koněm, takže ho hned vzal. Takovýhle braní, to se dost často používá. Ty hráči, kteří chtějí prostě bojovat o iniciativu, tak prostě obětujou kvalitu za pěšce, že jo, pěšce tady dobydou, jo, mají vlastně pěšce za kvalitu a mají v tomhle případě toho pěšce na D4, který slibuje určitou protihru, jo. Takže ten černý to tady provedl okamžitě, ovšem ta pozice není plnohodnotná za černýho, ta kompenzace není tady dostatečná, jo. Takže v tom zbytku času tady předvedeme, jak to Kasparov uplatnil. Tady některé zajímavé technické věci. Tak samozřejmě první věc nabízí výměnu dám. Když by to černý vzal, tak pěšec D3 nebezpečí nepředstavuje, nebo D4 teda ještě teprve. C5 napadnout, těžko si představit, že jo, to bude trvat hodně dlouho. Naopak věž B1 a sebrat pěšce B7, to by bylo hodně rychlý, jo. To znamená, brát to vůbec nemůže. Takže udělal dáma D8. Tak, teďko bílý by mohl udělat teda to E5, ale asi ho se mu nelíbilo, že by mu dovolil aktivizovat toho koně. Takže drží podát pěšce na E4, dokud omezuje toho koně. A zahrál užitečný tah, věž D1. Jo, E5 doporučuje počítač, ale věž D1 zahraje člověk. Tak, B6. Dráma je mu tam hrozně nepříjemná, taky vyhání. Aby se sám mohl tou dámou vrátit na D6. Tak a teďko zase, jo, počítače doporučují nějaké rychlejší řešení, ale Kasparov, jo, to partie v rapidu, jo, to znamená, on taky, nevíme, kolik tady měl času, jo, ale prostě hraje pragmaticky, technicky, tak jak tu techniku, jak má naučenou, jo. Dívejte, žádný E5, nebo dobývání pěšce D4, jestli to jde vzít, nebo jestli to nejde vzít, jo. Ale prostě ho zablokuje a koník bude stát na D3 úžasně. A tady bude podporovat potom třeba i F4, E5, jo, nebo na druhé straně nedovoluje zase C5, že jo, tam taky. No, tak, teďko mu ovšem ten černej napadnul pěšce E4, aby nemohl mít D3. A má C2, si ho pokryl. Tak, malá fintička, kuň D3. Co je tam podáma, bere E4. Nemáš. Neslyšel jsem? Víš E1. Víš E1, správně. No, bere E4, víš E1. Nejde to vzít, jo? To je to prostě malinká taktika. Tak, musí ustoupit. Tak, dáma E6. Jo? A jde mu potom pěšci C6, jo? Připoutal mu tam vlastně toho koně. Teďka ty figury se nemůžu pořádně hýbat. Černý zkouší aspoň tady nějakou aktivitu. Dáma E2. Napadne mu toho pěšce H5. G6, no. Tady už ten černý ztratil pěšce H5 a teď už to je opravdu ztracený. Sice může teďka dobrat E4, že jo, už ten kůň na E7 nevisí. Ale vidíte, že ani výměna jako se znehodnocením pěšcové struktury. No, že to C6 okamžitě padne. Takže zbytek už je nám opravdu telegraficky. Hráli teda věž proti střelci.
Jo, král si pro něj jde pro toho pěšce. Aby nezlobil. Jemu. No, tohle to se nedá, nedá se to udržet. Jo. Mu odřízne krále a teďko samozřejmě stačí tam dojít králem, že jo, král D3, král E4, král F5 a všechno to tam pobere. Takže ta partie takhle skončila. No. Takže tuhle tu partii taky si přehrajete podrobně, jo. Stihli jsme tak nějak probrat vlastně všechny ty partie, co jsem chtěl, když teďka už jsme některý museli vzít jako trošku letem světem. Jak jsem říkal, dostanete to, tady to všechno ve formátu PGN, jo, včetně těch vzorových variant a včetně těch schémat, kromě toho ta přednáška je nahraná, takže kdo třeba musel, nevím, v průběhu odejít nebo takhle, tak si to může pustit ještě znova, jo, když bude mít zájem. Doufám, že vás tady to zaujalo, že tolik, že třeba to taky můžete někdy vyzkoušet, zvláště vy, kteří to máte, třeba je to nějak blízko vašeho repertoáru. Pokud někdo už třeba hrajete D4 nebo nějaký zavřený hry, no, tak nevím, jestli se k tomu budete vracet, ale stejně jako můžete to zkusit, anebo minimálně budete teda vědět, jak na to reagovat, když vám někdo po E4, E5 to bude hrát. No, no a taky budete víc rozumět těm partím, který se hrou třeba v té světové špičce, když je budete vidět a budou to tam hrát. Tak má někdo nějaký dotaz, se něco zeptat? Nikdo nemá žádný dotaz. Všechno všem jasné. Což nevím, jestli mám být rád. A nebo jestli vás to tak zničilo. Pokud žádné dotazy nemáte, tak se s vámi rozloučím teda. A slyšíme se poměrně brzo, zase za týden, nebo za 8 dní, jak je domluveno. A tam budeme mít zajímavý téma ze střední hry, a sice nestejní střelci ve střední hře. Jo, ještě asi něco k tomu, to ještě budu o tom přemýšlet. No, no takže jinak... No. Jo, naschle, už se loučíme. Dobře, tak jo, takže se mějte hezky, jo, a hezký zbytek víkendu.